Ahoj všem, kteří rádi sledují má videa. Dnes jsem si pro vás připravil video o sněžnicích. Nápad vyrobit si sněžnice vznikl z důvodu, že jsem si sám koupil sněžnice a můj kamarád sněžnice neměl, tak jsem prostě přemýšlel, jak to udělat, aby mohl mít sněžnice. Takže jsem vymyslel takovou konstrukci sněžnic vyrobenou z polypropylenových trubek. A prostě tahle ta konstrukce, kterou měl on, tak vypadala trošinku jinak, byla taková oválnější. A já jsem si potom, protože mě to bavilo to nějak vyrábět, takže jsem si chtěl vyrobit svoje vlastní sněžnice. Takže sněžnice jsou, ještě jednou říkám, vyrobené z polypropylenových trubek a z tvarovek. Když jsem to vyráběl, tak z hodou okolností se mi podařilo najít plachtu od nějakého naklaďáku, bílou. Takže tady tohle je taková klasická plachta z naklaďáku, kterou to je potažené. A ta plachta je tam přinitovaná a jsou tam ještě takové podložky s gumičkama, aby to dobře drželo. Ta konstrukce je úplně, zase to je úplně jednoduché. Já si myslím, že výrobu zvládne naprosto každý. Pokud jsem to zvládl já, tak to zvládne opravdu každý. No a uvažoval jsem ještě o připevnění těch sněžnic na nohy. Ideální jsem si zpočátku myslel, že jsou nějaké něco takového pevného, nějaká platforma, na kterou bych si to přivazoval, ale všechno to potom přidává nějakou váhu a nějakou takovou konstrukční, můžou tam být nějaké konstrukční nedokonalosti. Takže se mi zdá, že momentálně nejlepší způsob je přivázat si to provázkama. A není špatný ještě používat třeba nějaký knot. Takový, koupit si takový širší knot do lamp a ten se dá k tomu taky dobře použít. Je to ploché, takže to potom ani tolik netlačí třeba jako toto. I když to přes ty zimní boty to taky samozřejmě moc netlačí. Tady je ještě vyrobeno takové zdvihnutí nahoru, aby to nezajížděly ty sněžnice pod sníh, aby to mělo tendenci z toho sněhu vyjíždět ven. A ještě na závěr jsem tady nalepil, aby to neklouzalo, takovou drsnou nalepovací folii. Takže to jsou mé sněžnice. Jednoduchá výroba, jsou lehounké. Nevážil jsem to, ale je to opravdu lehké. Takže vám děkuji za sledování a mějte se moc hezky a jsem rád za vaši přízeň a za to, že mi dáváte palce nahoru. Mějte se moc pěkně. Ahoj. Myslím si, že je důležité, aby jsem řekl ještě jednu takovou malou drobnost. Důležitá informace je, že ty sněžnice mám asi už skoro 10 let a v té době na internetu tam vůbec nebyly žádné takové informace. A takže opravdu tenhle ten návrh byl můj vlastní a bylo to opravdu z toho důvodu, že jsem potřeboval, aby můj kamarád měl taky sněžnice. Takže proto jsem to tehdy vymyslel a tyhle ty sněžnice mám vyrobené jen z toho důvodu, že jsem to chtěl sám pro sebe konkrétně si to vyzkoušet. Takže to je ten důvod. Jo. Dneska se na internetu dají najít různé věci a řeknu vám dokonce, že už jeden z mých kamarádů dokonce už s tím dělal nějaký workshop, aniž by se mě třeba na něco zeptal, přitom věděl moc dobře, že to byl můj nápad a dělal to před nějakýma
nevím, 8 lety možná ten workshop. Takže to je jenom taková zvláštnost, která se může někdy stát. No. Tak jo, tak teď už se opravdu mějte pěkně a ahoj.